dvou letech se vrátil do Slávie, tak jaký to byl návrat? Tak bylo to, jelikož se vracím do svého rodného týmu, tak to bylo příjemný. A i ten kolektiv tady je takový známý, tak jsem rád, že jsem doma. Jak probíhaly jednání? Jednání probíhaly celkem v pohodě, protože už po sezóně jsem hned dostal nějaký kontakty od Máliče i tady od trenéru, že mají o mě zájem, tak to bylo celkem rychlý. Ty jsi byl vlastně třeba v Plzni nebo v Klatovech, tak jaký zkušenosti si za ty dva roky přines zpátky? Zkušenosti jako z toho seniorského hokeje jsem si přinesl celkem velký, jelikož jsem trénoval s extraligovým týmem, takže jsem toho pochytil, doufám, že dost. A teď je tady hodně mladý tým se skládá, tak jak tobě to vyhovuje, že tady je tolik mladých hráčů, jestli si třeba víc rozumíte? Určitě si víc rozumíme a na tom ledě to bude dobrý, protože budeme toho mladý, budeme bojovat, tak doufám, že uděláme dobrý výsledky. A suchá příprava už pomalu končí, vy už trénujete vyloženě golmansky s Romanem Málkem, tak co třeba děláte, co tě baví, co naopak ne? Tak nedávalo by se říct asi, že mě to baví, ale je to dobrý pro nás, děláme cviky, hlavně na postřeh, na všechno, na rychlost, takže tohle to je super pro nás. Teď vlastně ve čtvrtek vás čeká přátelské utkání fotbalový, který jsi vlastně zařizoval ty, tak jak to probíhalo, jak vůbec jste se domluvili, že budete hrát s Ivanama? Tak já už tam, jelikož tam hraju už dva roky fotbal za ně, tak to bylo takový, jsem rád, že tam vyrůstám vesměs, tak mám tam kamarády, všechno, rodinu, takže tam s těma trenérama to nebylo tak nic složitýho, aby jsme tam udělali zápas, takže mi vyhověli, já jsem za to rád. A na jakém postu hraješ a chystáš se hrát za slavistický tým nebo za ten druhý, za Jevanský? No, tak asi bych si radši zahrál s klukama fotbalovýma, protože to bude možná lepší než tady s hokejovýma, ale nemůžu takhle to udělat týmu, takže radši bych hrál s týmem.